Pokud hledáte spolehlivou dětskou chůvičku, Motorola MBP 481 možná bude patřit mezi ty pravé. V tuto chvíli stojí zhruba 2300 korun a za tuto částku získáte takovouto krabici, uvnitř které je následující. Je to samozřejmě návod, který je také v českém jazyce a dozvíte se vše potřebné, co o provozu těchto chůviček potřebujete. Dále jsou to, je to dětská jednotka, rodičovská jednotka a dvojice napájecích akumulátorů, kde výrobce chválím za délku kabelů. Můžeme začít klidně dětskou jednotkou, ta sedí na takovém podstavci, který má ze spodu 4 antiskluzové body a 2 otvory, to znamená, že si jednotku můžete takto zachytit pomocí například hřebíčku na zeď a takhle si ji pěkně natočit, protože klouby dokáží s touto jednotkou manipulovat, jak se vám slíbí. Na této straně máme zapínání a vypínání jednotky a zde se vkládá napájecí kabel. Tady máme ještě párování s rodičovskou jednotkou. Dětská jednotka disponuje infračerveným zářením, to znamená, že kamera monitoruje dítě barevně během dne a během noci vlastně využívá noční režim. To znamená, že i během noci uvidíte vaše dítě velice přehledně a spolehlivě. Rodičovská jednotka je na tom něco lépe. Přední strana má barevný displej, ten si můžeme klidně zapnout. A uslyšíme varovný signál, protože samozřejmě dětská jednotka není zapnutá. Displej je hezky barevný a jeho rozměr se nám líbí. Nahoře máme nějaké indikační diody o tom, když třeba dítě začne plakat nebo něco podobného. Ve spodní části je kruhový ovládací panel, plusem, minusem zesilujeme nebo zeslabujeme monitorovaný zvuk a vpravo zase přibližujeme kameru. Ta je ovšem statická, to znamená, že na dálku nemůžete s kamerou nějak hýbat. Má prostě jeden obraz a přesto vlak nejede. Tady máme tlačítko menu, kde můžeme nastavovat například jas, displeje, nebo také můžeme párovat zařízení s jinými kamerami, protože tento model jich podporuje dalších několik, ale ty si samozřejmě musíte přikoupit, součástí balení je pouze jedna dětská jednotka. Vpravo máme potvrzovací tlačítko, zde vidíme logo Motorola, levá část, tlačítko pro zapínání a tady je zdířka pro napájení. Zde je reproduktor a také takový výsuvný podstavec, takže takhle můžeme opřít krásně a rodičovská jednotka nám pěkně stojí. Ta také disponuje vlastním akumulátorem o síle 800 mAh. Nám se ovšem nepovedlo ji udržet vzhůru během celé noci nebo během dne. Vždy jsme museli sáhnout po napájecím kabelu. Vám se to třeba povést může. Co se týče signálu, problém jsme nikdy neměli, výrobce garantuje zhruba 300 metrů. My jsme zkoušeli chůvičku v prvním patře, na zahrádce nebo na dvorku, nikdy jsme žádný problém neměli. Takže abychom si to zhrnuli, Motorola MBP 481 se nám velice líbí po stránce designové, snadno se nám ovládala, má barevný displej, režim eco, to znamená, že displej nemusí neustále svítit, čistý zvuk, kvalitní signál. Ale co se nám na druhou stranu nelíbí, je, že má pouze základní funkce, prostě nic navíc. Dále statická kamera, čili jak jsme si říkali, s kamerou nemůžeme různě natáčet, na dálku tedy. A neustálý zvukový přenos, což je také velká nevýhoda. To znamená, že pokud máte obě jednotky zapnuté a dítě si tam něco švitoří nebo se hýbe, tak rodiče neustále slyší zvukový přenos. To znamená, že to některé nespáče, nespavce může trošku rušit. Celkově se nám ale tento model líbí. Pokud i vám se zamlouvá a chcete se o něm dozvědět něco více, zajděte si k nám na stránku testaro.cz, kde máme podrobnou psanou recenzi, kde je více informací, obrázků a dalších informací.